Čau lidi, v dnešním díle Zeptej se Filipa se podíváme na 5 priorit, který pro nás má přichystaný YouTube v roce 2018. Sledujte dál, Zeptej se Filipa. Přišlo vám, že na YouTube máte problém, aby vám odpověděli, nebo abyste získali nějaké aktuální informace, co tam ten YouTube dělá? Jestli nějaké updaty tam dají, jestli se to dovím jako dostatečně dopředu, nebo třeba v nastavení, že tam zase změní nějak pořadí ikonek. Zase jsem se o tom nedozvěděl. A já mám takový pocit za tu dobu, co už tady 2 roky intenzivně natáčím pro vás videjka, že vždycky jsem si na to musel přijít tak nějak sám. Komunikace s YouTubem prostě vázne a v momentě, kdy mě třeba demonetizují video, tak se taky nedozvím, proč mi ho demonetizovali. Já jsem to vyslovil dobře, poprvé a i na podruhé. Jako jejich první priorita je zlepšení transparentnosti a komunikace. A za to je chválím. Oni tady píšou v tom blogu, že používají zavináč YT Creators, anebo zavináč Team YouTube, a upozorňují, že bychom se měli přihlásit k newsletteru, aby jsme získali novinky od YouTube na e-mail. A tyhle obecné novinky nastavíte ve svém účtu na YouTube, nastavení účtu, oznámení, a máme tady zasílejte mi e-maily ohledně mé aktivity na YouTube, kromě odhlášených e-mailů, to je jako obecná taková novinky, ale máme tady chci z YouTube zasílat e-mailové aktualizace. A tady si předzaškrtněte obecné novinky, oznámení a videa. A pak je tady ještě můj kanál YouTube, aktualizace, oznámení a osobní tipy. Mrkněte se na to, protože je dost pravděpodobný, že u vašeho YouTube kanálu nebudete mít zaškrtnuty ty obecní novinky, oznámení a videa. Takže to si tam zkuste předzaškrtnout, pokud to nemáte, abyste získali co nejvíc informací od YouTube. Druhou prioritou je podpora úspěchu, úspěšnosti těch tvůrců, no tak to se na to těším. V roce 2017 byl 40% nárůst YouTuberů, kteří jsou vypláceni 6-místnou sumou. Jo, to máte třeba, nevím, 100 000 dolarů. To už jde. Jenomže v momentě, kdy tam zaimplementovali tu demonetizaci, tak to přestali stíhat. Takže tady vám vlastně v té zprávě se nám omlouvají, že se na tom bude víc jako makat, aby byla rychlejší reakce na to, když mě video je demonetizováno. Takže si tam požádám o ruční kontrolu a teď čekám. Jenomže ti YouTubeři, kteří v tom mají biznis, kteří na tom vydělávají, tak jako nechcou takhle čekat, že? Protože tam ty penízky jdou trrr. Takže to je jeden z těch způsobů, kdy nejvíc YouTuberů je zklamáno, protože YouTube nekomunikuje, tady v této situaci pouze kontroluje to video ještě jednou, většinou ho znovu povolí, že vlastně s tím videem není nic špatného. To znamená, to poukazuje na to, že mají špatně nastavený ten algoritmus, který detekuje, že by s tím videem něco mělo být špatně. Samozřejmě to je jako daň za to, že to chtěli automatizovat a budou muset se naučit to udělat líp, protože jinak samozřejmě YouTubeři ztrácí hodně peněz, ale pořád je YouTube platforma, která stojí za to. YouTube pro nás má další 2 místa, nebo pro nás, no doufám, že do České republiky to taky přijde, ale jsou 2 další místa, kde YouTubeři můžou vydělávat peníze, a to je jedna funkce, Super Chat, kdy vám může někdo poslat přímo do komentářů příspěvek. Teďka to musíme řešit tak, že když máme zaplý livestream, tak buď to se zaregistrujeme na Streamlabs, nebo využíváme nějakou technologii, která nám umožňuje přijímat třeba přes PayPal příspěvek, a potom se tady ukáže nějaká grafika třeba, můžete si tam nastavit různé obrázky, že ten a ten vám přispěl nějakou sumu. To samozřejmě podporuje to, že váš channel může dostávat takovýhle příspěvky, a je to i taková herní metoda, taková gamifikace, že ten člověk, který vám přispěje, tak tam bude u vás na tom channelu vidět, na chvilku tam zasvítí, má tam svých 5 sekund slávy nebo 20 sekund slávy, jak si to nastavíte. A další, ale Super Chat nemáme ještě v České republice, bohužel. Uvidíme, kdy to semka dorazí.
No a další věc je FameBit a to je jedna taková stránka, na které se můžete zaregistrovat. Ovšem pokud máte víc jak 5000 odběratelů, což já tady zatím ještě nemám, ale už se k tomu hodně blížíme. A na této stránce YouTube vlastně přislibuje, že tam najdete nějakého partnera, se kterým byste mohli spolupracovat a v rámci influencer marketing. To znamená, firmy se zaměřují na určité typy YouTuberů podle toho oboru, o kterém točí, a potom s nimi navazují spolupráci a platí jim za to nějaký příspěvek, že třeba vypromovali nějaký produkt nebo tam zmínili nějakou novinku, kterou ta firma prodává, a z toho potom je to na obou stranách win-win. Jenomže samozřejmě musíte i vy jako ten autor, ten tvůrce správně rozhodnout, do které té spolupráce půjdete, protože vaši fanoušci vás můžou taky odsoudit za to, že jste se zaprodali. Třetí prioritou YouTube je zlepšení komunikace fanoušků s námi. Takže jako zvýšení těch možností, jakým způsobem s náma můžou komunikovat, anebo jako zpřístupnění té komunikace lepší. Zatím máme lajky, můžete napsat komentář pod video, napište samozřejmě komentář pod video, pokud si myslíte, že YouTube pro nás dělá dostatečně dobrou službu a že komunikuje tak, jak jsme si představovali, anebo jestli už tam vidíte nějaké zlepšení, tak to určitě napište taky do komentářů, to mě zajímá, kdy to přijde. A pak tady má komentáře, potom tady máme sdílení videa, ale samozřejmě sdílení videa, OK, spíš se mi líbí, když nějaký to videjko je třeba zařazený do doporučených. Jo, že třeba tady tohle video se může objevit u někoho, u nějakého youtubera, kterého sledujete, o mě jste ještě neslyšeli a najednou se tam doporučí tady tohle videjko. Což samozřejmě je výborná jako cesta k tomu, aby se rozšiřovala ta komunikace a ta možnost, že zahlédnu na YouTube někoho novýho, o kterým jsem nevěděl a třeba se mi může natolik líbit, že dám subscribe k jeho channelu a že tam začnu komunikovat, nebo že se začnu dívat na jeho videa pravidelně, protože to je taky dobrý indikátor pro YouTube, míra dosledování toho videa, anebo jestli si ten člověk po tom jednom videu zhlédne ještě nějaké další moje video. To je taky superová věc. Takže tohle všechno připravuje YouTube, jako připravuje zlepšení v této kategorii, a vlastně jedna taková malá statistika. V roce 2017 vzrostlo o 70% to obecenstvo lidí, kteří subscribují k channelům a komentují na denní bázi. Jako čtvrtý bod má YouTube za úkol, si sami dali takový úkol, že chcou zlepšit svoje pravidla. To je dobře, oni tady píšou vlastně v tom článku, že některý z těch jejich pravidel jsou no-brainers, jakože úplně jasný, že chcou udělat prevenci sebevrážd, nějaký hejtovací příspěvky, nějaký příspěvky, které mají thumbnail, který vůbec nesouvisí s tím obsahem videa. A za to všechno chválím, to je dobře. Ale na druhou stranu, s těma pravidlama, a jak třeba se budeme bavit znovu o té demonetizaci, tak já vám řeknu jednu zajímavou pointu. YouTube nám může demonetizovat video. To video ztratí vlastně tu hodnotu, že na něm se nezobrazují reklamy, ze kterých bych já profitoval. A ta informace je taková, že to video není vhodné pro většinu inzerentů. Ale kde já jako autor můžu říct o nějakým inzerentovi, že já to vidím tak, že tento inzerent není vhodný pro moje video? Proč já nemám ten stejný bič na ty inzerenty? Takže je to trošku jednostranný, je to hodně jednostranný teda, kdy vlastně YouTube hlavně chrání ty inzerenty, aby náhodou se jejich drahocená nejlepší reklama neobjevila v nějakým kontroverznějším videu, takže by ta reklama nemusela ani, jo, ten člověk by mohl na to kliknout, nebo nemusel právě kliknout, že právě je třeba naštvaný z toho videa, že je moc kontroverzní. A najednou by si ten špatný pocit spojil s tou reklamou, kterou uviděl. Já to chápu, jo? Dává to smysl. Ale kde já jako autor mám, že nechci, aby v mých marketingových videích se tady zobrazovaly reklamy, které třeba jsou na, já nevím, na nějaký, třeba na promování nějakých válečných figurek, já nevím, teďka, co by to mohlo být, jo? Nebo Angry Bird. Řeknu si, kurá, takovou blbost, proč by to tam mělo být?
nemáme tu možnost a tady ta možnost tam fakt chybí. Takže YouTube, máš co dělat. Myslím si, že je důležitý samozřejmě tady tu komunitu nějakým způsobem omezit v tom smyslu, aby se nevyskytovaly videa, které by mohly poškozovat prostě zdraví lidí nebo zdravý úsudek lidí. Pátou prioritou YouTube je podpora lidí, kteří se zabývají vzdělávacím obsahem a to mě velice těší. Uvidíme, jak se jim to podaří, čím. Tady vlastně autorka toho článku píše, že jí osobně pomohly YouTube videa k tomu, aby odpověděla svým dětem na dotazy ohledně černé díry nebo tmavé hmoty, temné hmoty, nebo jak může něco opravit ve svém domě. Tady asi třeba chová nějaký zvířata, tak třeba jak se o ně starat. To jsou všechny věci, které jsou důležité k tomu, aby jsme my jako diváci jenom nebyli v té úloze toho, že se chceme pobavit na YouTube, ale že tam můžeme najít i něco užitečného. Nebo třeba jak používat Excel, nebo třeba jak udělat nějaký marketingový trik. Takže já jsem rád, že YouTube tohle adresuje a že to bere jako jednu ze svých 5 priorit podporu tady tohohle obsahu. Já se budu těšit, jak to bude vypadat v tomto roce. To by bylo pro dnešek vše. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like a já vám řeknu na konci nejvíc bonusovou informací, která bude ještě nejzajímavější. YouTube změnil pravidla pro YouTube Partnership. To je program, ve kterém, když se do něho zapojíte, tak můžete zobrazovat reklamy ve svých videích a z toho mít nějaké příspěvky. Spousta YouTuberů, kteří jedou na sledovanost na tady tohle, vlastně tohle používají jako svůj příjem. No ale vy, když budete začínat úplně nový svůj YouTube channel, tak vy potřebujete 4000 hodin sledování vašich videí za poslední rok. Musíte nazbírat 4000 hodin sledovanosti a mít alespoň 1000 odběratelů. A to už je docela velká porce. A pojďme se podívat na můj channel Zeptej se Filipa. Já když jsem spustil tento channel 16.12.2015, tak vezmeme si rok do 14.12.2016 a podíváme se, kolik hodin tady mám jako celková doba sledování. Máme tady 306 tisíc minut. Když si to v podstatě nějak to zaukrohlíme na 300 tisíc, vydělíme si to 60, takže dostaneme počet hodin a máme 5 tisíc hodin. Takže já bych se už stal, teda já bych mohl zažádat o to partnerství, tam jsem měl už těch 1000 za ten rok, ale trvalo to rok. Nebo 11 měsíců, 10 měsíců. Takže když budete chtít tvořit podobnou show jako já, tak se připravte, že budete tvořit 10 měsíců bez toho, aniž by vás YouTube nějakým způsobem sponzoroval formou tady toho partnerského programu.